Dobrý deň a vitajte pri ďalšom videu o G Suite pre vzdelávanie. Komunikujete a spolupracujete často so skupinou užívateľov, žiakmi, vyučujúcimi, prípadne celou školou? Pokud áno, hodí sa k tomu nástroj Google Skupiny, aby ste nemuseli ostatní oslovovať jednotlivie. V tomto videu si preto ukážeme, ako takéto skupiny nastaviť, spravovať a ako ich používať pre spoluprácu a komunikáciu. Otevřete si webový prohlížeč, doporučujeme Google Chrome, a jeďte na tuto adresu. Najdete je i dole v popisu u videa. Nyní vytvoříme skupinu, kde členy budou automaticky všichni současní a budoucí uživatelé. Hodí se například pro oznamování organizačních informací všem ve škole. V hlavní nabídce klikněte na Skupiny a klikněte na Vytvořit skupinu. Do názvu zadejte, jak se má skupina jmenovat. Jméno se později ukazuje v seznamu skupin a při našeptávání jejího názvu uživatelů. Do popisu skupiny zadejte výstižnou informaci, proč skupina existuje. Usnadní vám to v budoucnu identifikaci používaných a nepoužívaných skupin. Do e-mailu skupiny zadejte e-mail, který bude skupinu jednoznačně identifikovat a na který mohou ostatní posílat zprávy, pokud jim to v nastavení skupiny povolíte. Zvolte vlastníka, který bude moci přidávat další členy do skupiny a nastavovat parametry skupiny. Pokud ho nyní neznáte, nevyplňujte a můžete ho zvolit později. Stiskněte Další. V nastavení práv zvolte Omezené a potom zvolte Vytvořit skupinu. Vyberte Přidat členy do skupiny. Klikněte na ikonu žlutého plus pro přidání uživatelů. Klikněte na Rozšířená. Vyberte Přidat do této skupiny všechny stávající a budoucí uživatele společnosti s nastavením všechny e-maily. Zvolte Přidat do skupiny. Tato skupina bude automaticky obsahovat všechny uživatele celé školy, včetně těch, co vytvoříte v budoucnu. Často potřebujete vytvořit skupiny jen s určitými členy. Například skupiny po jednotlivých třídách, oborech studia nebo skupinu všech učitelů. Zvolte Skupiny. Klikněte na Vytvořit skupinu pro založení skupiny. Jako v předchozím případě zadejte potřebné údaje. Zvolte Nastavení skupiny omezené a kliknutím na Vytvořit skupinu proces dokončete. Vyberte Přidat členy do skupiny. Klikněte na ikonu žlutého plus pro přidání uživatelů do skupiny. Přidejte uživatele do skupiny jejich vybráním přes dialog a proces dokončíte potvrzením. Skupiny se dají používat ve všech produktech G Suite pro sdílení nebo sdělování informací, zejména pro naplánování schůzek v kalendáři, plánování skupinového videohovoru Google Meet, sdílení souboru na Google Disku nebo při posílání pošty v Gmailu. Skupiny Google Groups můžete používat všude, kde něco sdílíte nebo s někým komunikujete. Pokud používáte Gmail, tak i pro posílání e-mailu. A viac sa dozviete v linku pod videom.